Pojďte semka. Tam už daleko. Takže my de facto zakončujeme soustředění, jenom připomenu to, co ještě budete, nebo co byste měli zvládnout, jednak poklidíte se na pokojích, vynesete odpadky do těch pytlů, které tam jsou, petláhové, sundáte povlečení, klíče, všechny necháte ve dveřích. Jo? Z těch malejch David si zkontroluje velký, že? Nebudou odjíždět dřív, dokud to nebude uklizený. To samý u Mariky, to si zkontroluje svoje, my si zkontrolujeme naše, jo? Tak, to je k tomu, co byste měli ještě udělat. No a samozřejmě poklidíte pakliže, a myslím, že to celku bylo i ten areál, že, jo? Že to tam bylo docela dobrý. Jo, takže nebudete tam házet další papíry, případně věci, když budete mít nějaké odpadky, tak už to vynesete prostě ven. Jo? Nezapomeňte si krabičky, ve kterých jste dovezli busty, my je tam dáme, tam jak vždycky bylo to pití dole u jídelny, nebo venk, možná ty schody to bylo lepší. Takže nezapomeňte si tady, zkontrolujte, jestli vám nějaké věci nevisejí na šňůře, ať se semka nemusíte vracet. U těch malejch odjíždíte, až teprve bude uklizeno a my vám řekneme, že můžete jet. Vždycky každý přijde a nahlásí nám, že odjíždí, ať máme kontrolu, že opravdu se vás zbavíme všech, jo? Tak, to je tohle. Snad asi, já nevím, jestli vy něco chcete k tomuhle ještě. Jako myslím, že to soustředí proběhlo docela v pořádku. Nějakou práci jste tady udělali všichni, takže snad to bude pro vás dobrý start do druhé části sezony. Starší tady žáky čeká mistrovské republiky. Všechny, kteří jsou v žákovské kategorii, to znamená i ty přípravky, kteří závodili za mladší žáctvo, tak čeká krajský přebor. Ještě, který tam je, všechny čeká soutěž družstev, takže toho máme docela dost a na čem pracovat. Jo, takže já vám děkuju, že většinou jste to tady zvládali tak nějak v pohodě, bez připomínek, bez nějakých problémů a hlavně bez zranění. No, což je nejdůležitější, takže teďka můžete trošku léčit svoje rány. Samozřejmě starší okamžitě navazují tréninkama, to vám pošlu kdy a jak, takže vy budete normálně pokračovat dál. Mladší vám dám pak zprávu přes e-maily, kdy vám začnou další tréninky. Jo, takže ještě užívejte si zbytek prázdnin. No a já poděkuju tady vedoucím, který se, no, to není pro vás tohle. Je pro vedoucí, který se o vás starali. Polotičná. Polotičná. To má vanilkový a uber si, který si vanilkový nebo čokoládu. Ty netoč a ber si. Vanilkový čokoládový. No já tady půjdu víc koleček, tady jako na vás nedostane, to David takových 7-8 sní určitě. Tak jo, Luča nechce čokoládový vanilkový. Děkuji.